Krásný den, já vás vítám u nového videa. Děcka, máme něco málo před 8 a já jdu k zubařovi. Já třeba absolutně jsem se v životě nebála zubaře. A dneska jdu poprvé v životě trhat zub. A řeknu vám, že mám jako nahnáno vytrhat 2 zuby. V plánu jsou teda horní 2 osmičky, ale chci se domluvit s panem doktorem, protože do budoucna budu potřebovat i spodní osmičky, aby tam byl ten protiskus, protože jsem se dozvěděla, že když se vytrhnou horní zuby, tak ty spodní pak dělají na plechu. Tak se s ním chci domluvit, jestli by mi vytrhla nejdřív jako horní a dolní osmičku a potom, no nevím, no. Normálně jsem úplně sama ze sebe nesvá, že jsem tak nesvá, protože fakt jako doktoru obecně se nebojím, nevadí mi nic. Ale tohle teda jako mě tak lehce dohání k takové nejistotě a to mě možná o to víc jako znervozňuje. Takže držte mi palce a já vám pak ukážu, jak to všechno dopadne. Normálně se fakt jako bojím. Já se vám teda hlásím po zákroku a přijde mi to strašně srandovní, jak teďka vypadám. Já jsem teda úplně celá zekša. Já se jako nemůžu smát, nebo respektive můžu, ale já jsem úplně jako vádokřiva celá. Nicméně, zuby mám na památku, aby mi, nedej bože, třeba ta moudrost jako někam neodešla. Jinak, to byla otázka snad asi jako minuty možná vytažení obou těch zubů a jako to vůbec nebolelo. Nebo nebolelo, já jsem to cítila nějaký tlak, spíš takové jako křupání té kosti, jak když někdo jako mačká a křupe kost, tak to byl hrozně divný zvuk, ještě jak se vám tak ozývá v té hlavě. Ale to bylo asi na tom to nejhorší. Ale jinak teda, krom toho výsledku, je to dobrý. Já se vůbec nemůžu smát. Ale přijde mi teda samozřejmě logicky, že to mám díru až metr krát metr a do vesmíru, ale jsou to opravdu poměrně 2 malé zoubky. A uvidíme, jak to bude teďka pokračovat, jestli to bude bolet moc, jak to bude přicházet k sobě, nebo jestli to zvládnu. Nicméně mám vytáhnuté i horní ty retainéry, i dolní. A jakmile trošičku budu schopna říct, proč jsem se na tady tu dráhu dala, tak vám to přiblížím, ale teď si dodat něco studeného, jestli mi to teda nevypadne z pusy. Já jsem šla, taková slina tady, jsem ji vůbec necítila. Děcka, je to sranda, jako zatím se směju, je to dobrý. Krásný den, krásný čtvrtek vám přeju. Děcka, dneska máme 14. března a je to přesně rok, co jsem seděla tady úplně na stejném místě. A říkala jsem, že si pamatuju, jako by to bylo před měsícem, kdy jsem říkala, že mám narozeniny a že to prostě strašně letí. A už je to zase je to rok. To je strašné prostě. Může mi někdo jako vysvětlit, jako kde ten rok jako zmizel, jako že to prostě tak a šup a najednou rok je za náma. Ještě, že je mi pořád 26. Zaplať pambu za to. Jinak, co se týká mých zubů, tak vůbec. Já o nich, nechci říct, že o nich nevím, ale ráno jsem se probudila a říkám si, mě nic nebolí. A pak, aha, mě nic nebolí. Až pak jsem si fakt třeba po 2, po 3 minutách, jak se člověk tak jakoby rozebírá, tak jsem zjistila, jako, že nemám 2 zuby. A že mě to vůbec nebolí. Neříkám, že to tak jako bude asi úplně celý den, protože mám takové tušení, že jakmile začnu jíst, takže to asi ucítím, protože já mám zbroušené i přední, horní i dolní zuby kvůli rovnátkům. Protože jsem se rozhodla, že teda na ty rovnátka nakonec půjdu. Já jsem o tom taky už tady jednou mluvila. No a kvůli tomu teda museli jít ven osmičky horní, časem půjdou i ty spodní, jak jsem říkala, aby tam měli jakoby ten protiskus. A takhle by tam vlastně neměli nic. No a tím, že jsem měla ty retainery nahoře i dole,
tak vlastně i ty jsme museli sundat a s tím, že dole je to ještě jakž takž, ale nahoře já jsem měla malinko jakoby zabroušené do toho zubu, nebo do těch zubů a celkem to mám takové citlivé, tak nevím, jestli tam ještě, pan doktor říkal, že není úplně potřeba tam dávat nějaký ten fotokompozit nebo něco, ale myslím si, že ještě zajdu a ještě se tam, jako možná se to vyprosím, protože mi přijde, že ten zub je prostě strašně citlivý, především teda jeden. Takže tak moje zubní story a zubková víla dneska nepřišla. Hrůza, jsem se ráno probudila a už mi teda bylo hej, protože včera odpoledne, ne, že by to jako bolelo, že by to bylo k nevydržení, říkala jsem si, ježišmarja, se budu dopat práškama proti bolesti a všechno, ale nebylo to potřeba, spíš to byl takový jako zvláštní tlak, ale našla jsem si jako polohu, že když jsem jako mírně zakloněná a ty zuby prostě jsou jakoby ta díra jakoby ve vzduchu v uvozovkách, ono to zní jako zvláštně, ale když jsem se prostě zaklonila, tak na to nic netlačilo, na ty fugy, které tam jsou, které vám připadají, že tam je prostě metr krát metr. Tak to nebolelo, takže nebyla potřeba nějakých analgetik, což je hrozně fajn. Měla jsem z toho fakt jako, z tohoto jsem měla opravdu hroznou obavu. No. Dopadlo to dobře a teď už jenom počkat, když se to zahojí a bude to v pořádku. A já doufám, že na oslavu, která je v sobotu, že jako budu moc normálně jíst, protože já tady mám teda jako krabičky, ale každé jídlo jako tak předžvíkávám a kousám a strašně se u toho jako nadřu, takže doufám, že to bude v sobotu mnohem lepší. Tak, já už jsem teda dorazila domů za tady tím malým černým šikanátorem. Jež, ty jsi tak krásný. Ty jsi tak krásná kučka. Kdybyš nebyl takový smyk rozdrhlý, co vstává ve 4 hodiny ráno, aby se šel napapat, že? Protože má hlad, 24 hodin denně to má hlad, tady to stvoření malé, černé. Děcka. No, co ještě? Kdo ti tady co dělá? To je takový dacan. On teďka včera tady dotáhl nějakého kosa. Před týdnem tady, ještě to tady byl Marcel, protože Marcel dostal prášek na odklíšťatění a odblešťatění a nevím, co všechno v tom bylo. Člověk chce udělat něco pro jejich zdraví a oni prostě zdrhnou z baráku. No. Tady ten ne, to je posera, ten nikam nepůjde. Ale teďka nám tady Milánek dotáhnul včera, myslím to bylo, nebo předevčírem kosa. Takže jsme tady uklízeli všude peří samozřejmě, přišla se pochlubit. Před asi 3 týdnama tady prosím pěkně dotáhli králíka bez hlavy, nebo nějakého zajíčka, nevím, co to bylo. Myslím si, že Kuna mu asi jakože ukousla hlavu a kočky to vzali jakože trofej, tak to dosmíkali dom. A všude jakože krvavé stopy, takže super. Pořiďte si kočky, je to paráda, je to prostě radost. Že, Milane? Mlčí. Zcela výjimečně Milan mlčí. Ale, co jsem vám chtěla říct, já nevím, jestli jsem to říkala předtím, ohledně toho retaineru. Já jsem dneska totiž ještě na rychlovku skočila k mému úžasnému panu zubaři. A řekla jsem mu své trápení, že ty jedničky, co mám, tak vlastně jak já jsem tam měla ten retainer zapuštěný do těch zubů na horním patře, tam byla taková mini drážka, aby to jako lépe sedělo ten retainer, takový drátek zlatý, po rovnátkách se to dává, aby se vám nehýbaly zuby. Tak jak mi vlastně sundali ten drátek, tak mi přišlo, že ty zuby horní mám úplně, já vím, že to jsou prostě setiny milimetrů, to je úplně nic, ale v té puse logicky to člověk vnímá, že tam je prostě díra jako blázen, tak jak mám tady dva obří krátery, tak tady jsem měla na předních zubech, prostě mi to přišlo, že mám takové nahé ty zuby, že jsou takové obnažené a že jsou hrozně jako náchylné a citlivé. Tak jsem ho poprosila, jestli mi to jako nějakým buď fotokompozitem nebo nějakou hmotou jenom zamázne vyloženě tu drážku na těch jedničkách. A byl tak strašně šikovný, že mi to tam zamáznul a jsem ready na to jít na rovnátka. Nebudu mít strach, že se mi tam udělá káz, nebo že se mi zlomí, nedej bože, ten zub, protože, jak říkám, prostě ten pocit, když jako vám tam někdo zabrousne a teď vám to jako vytáhne a nenahradí ničím, tak já jsem měla pocit, že ten zub je prostě poloviční.
ale fakt to bylo, si myslím, především jako v té hlavě, ale teď se mu bude lépe usínat a budu s klidem prožívat svoji léčbu, která bude trvat teda asi přibližně rok. A jsem teda objednaná na ty vyjednávací Invisaligny. Prostě to jsou takové průhledné dlahy. Určitě to všichni znáte. Já už jsem o tom přemýšlela delší dobu, ale až teďka nějak jsem se rozhoupala. Švagrová mě teda rozhoupala, musím říct, že přišla a říká, já mám rovnátka, říkám, já srandu, ne? On říká, no, já jsem do toho šla. A říká, že jí taky prostě vadil takový detail na zubech a že říká, že má tu možnost, takže toho využila. Tak jsem si řekla, když už do toho šla švagrová, tak do toho budu taky, protože já o svých zubech melu strašně dlouho a jsem s nima, nechci říct nespokojená, ale vím, že je tam jako co zlepšit a pokud je ta možnost, tak si říkám, že bych toho ráda využila a tak se tak stalo. Takže ano, ve svých 26 letech opět si dávám rovnátka, ale myslím si, že ty průhledné dlahy, že to člověk, když to tak řeknu, snese mnohem líp, než třeba ty fixní v těch letech, které mám a asi bych se úplně necítila jako komfortně, no, teďka v nějakém fixním aparátu, takže jsem šla tady do té varianty. Takže tak, teď mé story zuby, jdu na konzultaci jdu kdy na ten za 14 dní, myslím, že tam jdu a to už mi udělají vlastně snímky komplet obou čelistí. My jsme právě potřebovali udělat extrakt těch osmiček a nachystat ty zuby bez těch drátků, aby vlastně ten sken byl úplně dokonalý, protože vlastně od toho prvního se odvíjí celá ta léčba, takže aby to bylo nachystané tip-top. No a já si myslím, že to bude takový rok cca. Záleží samozřejmě na tom, jak se to bude, jak ty zuby budou spolupracovat a jak budu spolupracovat já, protože máme nějaké cestování, tak já doufám, že to budu šmankote dodržovat řádně a budu to mít těch, kolik, myslím, že 21 hodin to má být nasazené, takže uvidím. Všechno vám dopovím. Jdu chystat tady nějaké občerstvení, protože přijde ségra s dětskama a Lubka přijede za chviličku, takže budeme se dívat na hokej, jak jinak, že jo. A budeme u toho zobat něco. Uděláme si takovou mini oslavu dneska a zbytek uděláme teda v sobotu. Jinak děcka, jedna taková zajímavá věc. Já jsem přestala cítit pálivé jídlo, jakože pikantní, jakože chili. Tohle je nějaká pekelná klobása. Jdu ji zkusit, jestli je pálivá. Schválně jsem zvědavá, co mi řekne zbytek osazenstva. Krásný den, krásný čtvrtek vám přeju. Děcka, já vůbec nevím, co jsem jako stihla natočit a nestihla za posledních pár dní. Mám to takové, jako že trošku mi to tam jako splynulo, protože byl takový fičák, že já vůbec nevím. Já nevím, jestli jsem natáčela něco v pondělí nebo v úterý, musím se podívat. Ale to jako, že nechci říct jedno, ale maximálně vám to tady řeknu dvakrát. V sobotu, to taky nevím, jestli jsem natáčela, ale myslím si, že jsem toho moc nestihla za sobotu, protože jsme měli tu oslavu, to jsem vám určitě říkala.
No a to bylo hrozně fajn. Strašně jsme si to užili, my fakt jakože rodina, když se sejdem, tak to je strašná prdel. To je prostě jako pardon, ale jsem hrozně ráda, že mám takovou rodinu, jakou mám, protože mě ještě teď bolí tady za ušima, jak jsme se řezali. Bylo fakt úplně bojsky. Přejedli jsme se, přepili jsme se, předspali jsme se úplně všeho zákuskama, dortem, špičky jsme to měli úplně výborné, makronky jsme měli, samozřejmě salámy, šunčičky, bůček pečený jsem dělala s česnekem, ježišmarek, no. Žádné krabičky jako vůbec neexistuje. Prostě víkend je úplně cheating. Takže fakt to bylo hrozně fajn. No a jinak přes týden co? Přes týden včera, předevčera jsme byli na hokej. Hraje se tady vlastně semifinále. Teďka je to proti Jihlavě a je to teda 1-1 na zápasy, takže se vyjíždí ven. No a co jinak? Co jinak zajímavého? Spoustu práce mě tady čeká. Mám tady, nechci říct nepořádek, ten jsem relativně stihla uklidit, protože když měla přijet návštěva, tak jsem to tady potřebovala do pořádku. Ale mám tady spoustu látek na gumičky. Tyhle jsou tady asi snad měsíc mi přijde. Jinak tohle jsou šaty nebo látka na plesovky. Páně vám to ukážu. Chtěla jsem si ušít plasové šaty. Nechtělo se mi. Ale mám úplně boží. Ale fakt jakože boží látku. Buď z ní udělám ještě šaty. A nebo z ní udělám gumičky. Ale z čeho 100% udělám gumičky, je tahle látka, kterou jsem koupila včera. A to je tahle. Vidíte ten vzor? To je prostě klasický valašský, ale děcka. Já nevím, jestli si to starší ročníky pamatujou, ale to jsou prostě zpívánky. Co je to? To jsou prostě zpívánky. Ti ptáčci a ty kytičky. To je úplně boží, mě to úplně připomnělo dětství. Takže se strašně těším na tady ty gumičky. A doufám, že je stihnu hodit do konce týdne na web, ale ten se teda teďka předělává, už se finišuje. A chci to tam mít jakože tip-top, takže doufám, že to stihneme. Ale na tohle se teda fakt jakože strašně těším, úplně. To je prostě boží. Já mám z toho takovou radost. Mám samozřejmě i ten modrotisk. A ten tady teďka jsem na poruce nikde nemám, když tak vám ho hodím dolů nebo tady někde na fotku. Takže tak, toť mé novinky, co se týká e-shopu a co se týká narozenin a toho zbytku. Tak a já jdu teda teďka ven, protože venku ještě relativně je dobře. Nesvítí tam teda sluníčko, i když dneska celý den jako svítilo úplně, bylo úplně skvostně. Ale koupila jsem si pompovou trávu a chci si ji dneska ještě zasadit, abych ji stihla ještě na jaro, snad to stihne vyrůst, hodit tady ven, protože se mi ta pompovka strašně líbí. No a poslední věc, co se týká zubů, update, tak zaťukám na všechno, na dřevo především. Já vůbec nevím, od druhého dne opravdu vůbec nevím, že mi vytrhly osmičky. Nebolí mě to, netlačí mě to. Jediné co, tak jako si tam tak maximálně do těch dír schovávám jídlo na později, to je tak jako jediné, ale už se ho tam leze čím dál míň, protože to opravdu krásně jako zarůstá a zrůstá to dolů. Takže fakt jsem jako měla štěstí a stáli při mě všichni svatí, že mě to bolelo opravdu pár hodin, jako doslova do písmene, fakt druhý den ráno prostě. Jsem fakt o ničem nevěděla, takže super. Já jsem teda vyběhla ven, že zasadím tady tu pampovou trávu. Já jsem se dívala na internet, ale nenašla jsem nikde, jako jak postupovat ze semínka, tak to nějak prostě v rámci panku to tam nějak jako nasypu. A mám teda tady tu růžovou a bílou. Jsem teda upřímně zvědavá, co z toho vyroste. Myslím si, že tak krásně růžová asi nebude. Ale nikde tady jako není napsané, v jakém jako rozpětí se to má dávat. A kolik těch semínek se tam jako má dát. Jediné, co tam je, že tam prostě jako vyroste tráva. No tak to vím taky. Jste mi pomohli. No.
A mám tady jako dvě varianty. Buď to dám tady do těch květináčků a nechám to tady v té misce. A nebo to jako prdnu tady do toho velkého, s tím, že to pak jako buď to nasypu hlínu sem, anebo tam dám jenom ty květináčky, protože to stejně půjde domů. Ale já jsem prostě bez jakýchkoliv květináčů, protože tady jako pan Mičurin prostě mi všechny květináče jako uzmul. To jsou všechno teda prosím pěkně nálety. Takže to tady vypadá jak v květinářství a já nemám jako doma jediný květináč, jo. To jsou prostě všechno moje květináčky a mám kulové. Mám tady jakési ohyzdy hnusné, staré, žluté. Co to tady je? Rajče, tyčkové. No, tak. To jsem nepěstovala tak 10 roků, takže tady je co? Cuketa, žlutá, no jak jinak? No tak to jsou prostě moje květináče, to je otřesné. Asi to dám tady do toho a nevím, kolik se jich jako tam vleze, nevím nic. Špatné informace mi tady podali pěstitele ze Sema. A jinak takhle teda vypadá moje zazimovaná zahrádka. Já už jsem si ji trošku přeplela. Tady tu víc, tady tu míň, protože se nedostanu tam dozadu a nechce se mi sundávat tohle, protože se to tam pitomně dává. Tak až bude trošku hezčejc, tak tam vlezu, ale jako evidentně mi tam něco lozí taky. Buď mi tady nějaká kočka, anebo nevím. Bože můj, tam nějaké peří, tak doufám, že tam je nějakou mrtvolu. To jsou prostě tady naše radosti. Děcka, počkat, Libeček. Libeček byl tady, Libeček byl tady. Tady je tu, roste, on se chytl. Děcka, on se chytl, Libeček. Chudák tady v takové džungli, ale krásně roste. Musím ho obkopat. Děcka, už ať je jaro. Ať můžeme být venku, pořád i mrvére. Musím tady dát nějaké normálně červený trouhelník, protože jakmile pojede Lubka s křoviňákem nebo sekačkou, tak ten nezná bratra. Ten valí. Libeček. Už se těším. No nic, jdu zasadit tu pampovou trávu. Tak, a tady vidíte krásně zasazenou pampovou trávu. Jo? To byly úplně takové, to asi ani nepůjde vidět. Takové tyčinky malinkaté. Mě překvapilo, že to takhle vypadá teda upřímně. No, není tam vůbec nic vidět, takže nevím, co vám tady ukazuju. Nicméně jsem to švihla do pokojových rostlin jako do substrátu. Protože jiný se mi nechce načínat, no. Takže děj se vůle boží. Já vám přeju krásné odpoledne. Já jsem teďka se vrátila z obchodu. Skočila jsem si tady v Olomouci do obchodu Tedy. A velké zklamání musím říct. Čekala jsem, že tam bude mnohem víc takových těch serepetiček. Jakože, bylo tam toho mraky, ale nic mě jakoby nějak nezaujalo, no. Ale tak jako obětovala jsem se a něco jsem si samozřejmě koupila. Ale to vám ukážu až doma a teďka jenom v rychlosti si dávám tady sváču. Dneska mám teda, už jsem se teda do toho jako pustila, jo. Ale mám domácí Thermix a je tam ovoce. A co mi strašně chutná, že tam do toho dávají oříšky. A ono, jak je to vlastně těch pár hodin jako namočené, tak oni tak jako jemně chroupou a je to strašně dobré. Mě by nenapadlo jako si dát do jogurtu nebo do nějakých ovesných vloček, prostě pokud to nerozmixuju, oříšky. A tady opravdu dávají v celku a je to hrozně dobré, takže hodím to do sebe, protože máme kolik? Nevím, kolik je hodin. 3 hodiny a já jsem měla jenom 2 jídla dneska. Takže jdu to rychle napravit a fíčím domů. Tak, jdu vám teda ukázat, co jsem teda pořídila v tom obchodě. Já jsem teda zjistila, že jsem si toho až tolik nepořídila na rozdíl od ostatních. Ale vzala jsem tam tady ty plastové skleničky do bazénu nebo na ven. Není to takový ten plast, my jsme dřív měli fakt jakože plastové skleničky,
které když jste s nima třískli vší silou, tak se prostě nerozbily. Tohle si myslím, že pokud s tím někdo fakt jakože mrskne o zem, jakože fest, tak možná to nevydrží, ale je to takový ten pevnější plast, ale myslím si, že to bude určitě 100krát lepší než sklo, protože u vody my prostě, nebo k bazénu prostě nenosíme sklo, ať se nikdo nepořeže, kdyby náhodou. Takže máme plastové a tam ty už se nám právě nelíbí, tak jsme vzali, nebo já jsem vzala nějaké nové. Vzala jsem jich 5. Jinak, tady jsem vzala takový betonový králíček. Má zlatý ocásek a je hrozně těžký, ale je takový industriální, je zajímavý a stál děcka, mě překvapila ta cena, 80 korun. Já myslím, že bude stát víc. Takže mecák, další králíček, nebo králíčci. A to jsou taky jakože betonový, nebo betonový. Paráte, je to z betonu prostě, no. Vylité. A ty jsou takový, oni mají takové ty hranky ostré. A stály, prosím vás, 30 korun. Ha! Nekup to, když je to tak laciný. Že jo. Takže já na výzdobu letos první. Nebudu nic dělat. Pak jsem tam vzala mamce a segře takové dřevěné prostě tácečky, že to chcou, jedna to chce do koupelny, druhá to chce, nevím, kam to chce, ať si to dají, kam potřebujou. A tyhle byly za 70 korun. Pak segře jsem vzala dvoje tady ty LED světýlka, určitě všichni, kdo máte domeček nebo zahradku, znáte. A poslední věc je 5 tady těchto podložek. Já jsem hledala něco na stůl, protože máme dřevěný stůl a jsem naučená tak, že na dřevěný stůl se prostě nepokládá sklenička, aniž byste pod tím měli potácek nebo právě tady to prostírání. A ty tam máme teda ubrus, ale chci tam dát něco jiného, protože když budu prát ubrus, tak abych tam měla něco a máme tady korkové a ty už jsou staré. Tak jsem si říkala, že vezmu nějaké nové. A tyhle stály děcka 30 korun. Mně to přijde úplně jakože směšné v uvozovkách. Oproti tomu, co tam bylo jakože jiného, protože jsem stály třeba 120 korun na takové. A je to úplně obyčejný, jednoduchý fleece. A úplně stejnou barvu máme i stůl, takže to tam aspoň nebude nějak jakože být do očí, protože to se mi nelíbí, já mám ráda takovou jako jednolitost. No a to je vše teda. Mohli jsme tady zkusit test. To je vše teda z mých nákupů dneska. Nebylo toho moc, jsem šikovná, musím se pochválit. Ale jdu to poumývat, mám strach teda to dát jako do myčky, protože si myslím, že ta perleť se tomu říká, perleť. Vidíte to? Jde to trošku vidět. Jako, nejsou to jako skleničky Swarovski, že jo? Ale tak je to stálo. 70 korun jedna, jsem tam neříkala ani. Za ty prachy, věřím tomu, že to pár sezon tady poslouží. Ale mám strach je dát do myčky, aby se to právě nesmělo ta perleť. Takže jdu to umýt a jdu si pustit Zlatou labuť, protože bylo včera, byl čtvrtek, dneska je pátek a neviděla jsem ji, takže jsem zvědavá, jak se to vyvíjí. Já vám přeju krásnou sobotu. Děcka, my jsme teda v pracovním, jak jinak než starou týmovou mikinu, tahle je teda Peterborough. Tepláky nebo elastiáky, které mají asi 350 let, jsou úplně vytáhané. A boty, tak ty ani nevím, jestli půjdu zavázat. Nicméně, jdeme teda do lesa a jdeme pálit nějaké větve a uklízet, co je tam posekané a jdeme dělat pořádky, takže krásnou pracovní sobotu vám přeju. Tak a já už nesu oběd. Jsme nějaké 3 hodinky v terénu a můžu vám říct, že toho mám plné kecky. Já jsem teda stráž u ohně a všechno tady tohle vlastně čistíme a snášíme dolů a pálíme, protože je to strašně suché. Ale teď už teda opravdu jenom oběd.
Takže musíš taky, pojď sem. Ty jsi naše teta, ty jsi youtuberka, musíš jít za náma. Tady binec za sebou, je tady binec. Ale prdlaj, Však to zakryjeme. Pojď. Ahoj. Ahoj. No? Moje teta, naše teta, která nás vítá. Moje teta Parole. My jsme vám jenom chtěli říct, že jdeme barvit vajíčka velikonoční. To je sponzor? Mám to. Počkej. Chodí nám tady dekorace. Tady máme značku, zakryjeme. Co tam máme dál? Barvičky na vajíčka, jsou tam. No to není potřebné, ty barvičky, jaké tam jsou. No a Dejte odběr. Jdeme barvit vajíčka takovou tou metodou, která je úplně všude na internetu, že se prostě pokreslí ubrousek a pak jdeme dělat ještě jakou. Co budete dělat vy na vajíčka? No já tam asi budu dávat gumíčky a pak to dám do vody. Ono to udělá takové krásné tvary. Takové, jak to říct. A Eliška bude malovat s cukrem a ty Stalouši? A nějaké ty vajíčka ještě pomalu fixou, to bude také hezké. No dej. Tak jdem na to. Já taky nějaký mám fixou. Jinak dajte prosím odběry. Jo, že to už nemusím. No pozor, já tady mám totiž batny, jako jo. Tady je první YouTube button. Ne, toto je první. Tento je za nějaký. Tak pozor, tak tady je můj první YouTube button. Tady je tento, nebo který? To je druhý. A tady je další YouTube button, jo. A tady mám ten nejvíc vážený YouTube button. A pak by měl být ještě takže jeden, já už jsem prostě který se ještě bude, na něm se pracuje. Na něm se ještě pracuje, výborně. To je strašně těžké se dívat do kamery. Já si prostě dívám. Jdem barvit vajíčka, ty opico. Držte mi palce. Kresli dál. Krásné velikonoční pondělí vám přeju. Já jsem teďka přijela z práce, protože jak na potvoru každý rok ty Velikonoce vychází na pondělí. A my prostě máme deadline v pondělí, takže každé Velikonoce chodíme do práce. Ale chci vám ukázat náš včerejší výtvor teda těch velikonočních vajíček, toho zdobení. Takové jakože vesmírné vajíčko mi to přijde. Ty barvy tam úplně nejsou jako vidět, jsou takové jako žluto-zelené, je tam i nějaká fosforeskující, ale ta se teda moc nechytla. Druhá je tahle. Taková jakože to fakt vypadá jak nějaká vesmírná, nesmírná. Hraje to prostě všema barvama. Ovšem poslední dvoubarevné vajíčko. Taková krása. No, jedna báseň. To budou Velikonoce jak víno. Už jsou kolik? 2 hodiny a ještě tady nikdo nebyl a zaplať pánku. Ale ještě vám chci ukázat, dokoupila jsem 2 skleničky a ještě, že tam máš lísteček. Na čajík tady ten průhledný boxík. Já jsem tady chtěla bez vršku, ale nenašla jsem. To je všechno z toho tedy. A ještě tady ty 2 průhledné taky na čajíky.
Takže jsem tam ještě jednou vlítla, ať máme nějakou soupravu takovou pěknou. Nebo pěknou, no, ať ty čaje, protože to tady máme naházené jakože ve skřínce, tak ať v tom máme trošičku pořádek, protože v jednom čaji v jedné krabici jsou 2 čaje, v druhé krabici jsou 3 čaje, tak to tady nějak jako sfouknu do jednoho a myslím si, že v tomhle to bude aspoň pěkně přehledné. A teď se jdu teda naobědvat, pak jsem to nestihla a pak teda třeba nějaký ten koledník se tady ukáže, abych neuschla. Nebo jak je to? Asi abych neuschla, že jo?